svoje odžil, že si myslím, že si můžete odpustit ty poznámky. Naopak on se obětoval pro tým, vole. Tak, LCčko, pojď. Ty půjde, no. A jinak naprosto přesně vím, proč nedělám divácký replay. Dal jsem to, zaplatil jsem to jako bonus k soutěži. Tak, okej, máme tady Evana s manuálním mazurňákem. Na stranu druhou má správně vybavení. Tady budeme hodní. Samozřejmě, jsme gentlemani tady. Dárka poslala replay. Vůbec by the way nevím, komu na tu mapě asi patanky, takže třeba nám něco ukážeš. Dneska to funguje. Easy spoty. A tamhle je spot Akilanu. Pozor, paťák, pozor! Ježišmarja. Ježiš, nelavuj ho! Schov se do baráčku. Do baráčku, hezky, tak. Easy, dobrý. Out, všechno je v pohodě. Tak, easy spot, už máš 1000 assist. Nice, pěkně. Když jsem se bál, že bych zkoušel trefovat tu kopulku, hezký. Sedím, že jsi počkala. I like to delete the trip, really? Thank you. Ambiciózní boost. Hodně ambiciózní. Ale už jsem vysral větší hromady srače. Kdyby tady nebyl vedle ten nájezd, viď? Přímo vedle. Easy, kámo. Let's fucking go do píči. Jak z Matrixu. Tak jednoduchý to bylo. No jo, hele, super plečka, bum. Jo, už jsem si říkal, teď jsem sám zachránil hrobníkovi z lopaty. Naprosto jednoduchý. Tak, další reload a máme 34 trojku. Nemáme. Ne, Klárka ví, že týpek to má spočítaný, Klárka neřeší. A jede bránit bázi, let's go, pomalu.
Fred Clark. To ani neví. Ale opatrnosti není nikdy dost. Opatrnosti není nikdy dost. Seru na vás, jdu domů! Easy clip. Jinak doporučuji tohle křoví. Vidíš z něj všechno dřív, je teda akorát tady riziko, že tě blindnou, ale tady moc máš trošku. Počkej, dobře, čekám. Ok, nechám tě vařit, jo? Nechám tě vařit. To nemyslím nějak sexisticky samozřejmě. Nechám tě vařit.